všechny je rozvedených. Možná ani jste vyrůstali ve špatných rodinách, možná... Tak Karlo Vilary, my vás vítáme tady na tomto místě, máme nádherný den. A to je den, kdy je dobré slyšet něco radostného, něco dobrého, něco, co pozbudí naše srdce. Protože když se podíváme po dnešním světě, tak to je samá pandemie, samá válka a samé věci špatný. Ale dnes je den velikonoční, zítra je den velikonoční a my jsme vám přišli říct takovou dobrou věc, že Velikonoce jsou o něčem hlubším a o něčem vyšším, než možná známe. Když nám dáte pár minutek, my bychom vám přiblížili, o čem Velikonoce jsou. Tento víkend se slaví velikonoční beránek. A my jako malé děti jsme taky měli vždycky toho beránka čokoládového a rádi jsme si ho krájeli. Měli jsme to rádi, malovali jsme bajíčka, honili jsme jako mladí kluci holky s povlázkama. A my vám chceme říct, dobře, tato je tradice, kterou slaví mnozí lidé, ale Velikonoce jsou ještě o něčem hlubším, je to o něčem větším a je to o něčem velmi důležitým. A chceme vám říct, že ten velikonoční beránek, který skutečný byl, a to jeho jméno je Ježíš Kristus. Když se podíváte do Bible, to je písmo Boží, a najdete si Izajáše 53. kapitolu, tak tam od 5. verše můžete číst o tomto beránku jako beránek. A to je ten pravý velikonoční beránek, o kterým my zde hovoříme. Víte, já jako mladý kluk jsem dělal velmi špatné věci, zlé věci, a když jsem mluvil o nějakém beránku Božím, tak jsem se tomu smál. Ale když můj život došel tak daleko a potom Bůh ke mně mluvil, tak jsem zjistil, že tohoto velikonočního beránka potřebuji, nebo můj život nedostane smysl. Amen. A to je to, co vám dnes říkáme. Víte, ten velikonoční beránek, na něho byly dany naše hříchy, naše nemoci, naše bolesti. Každý z nás prožívá nebo prožil některé věci, které bychom neradi znovu prožívali. A někteří z nás mají i věci, kdy to je v srdci stále. Mnohdy se o tom mluví a nás bolí srdce. Někdy si připadáme takový osamocení. Možná někdo z vás tady je o Velikonocích a třeba se cítí být tak sám. Ale my ti chceme říct, že známe jednoho velikonočního beránka. Ježíše Krista, a to toho ukřižovaného, který třetí den vstal z mrtvých. A to, co naše babičky a prababičky nám vyprávěly, se stalo skutečností, je to pravda. A my jsme to poznali. A mnozí z nás, který tady máme ty transparenty, jsme poznali a přijali jsme velikonočního beránka do svého života. Takže to není o tom, že tě někdo zbije pomláskou a budeš věčně mladá. Ne. Není to o tom, že si namalujeme pár vajíček a někoho obdarujeme. Ne. Je to o životě. Je to o věčném životě, o Ježíši Kristu. O tom velikonočním beránku, který tě tak neskutečně miluje. Každého z vás, ať si učinil cokoliv, ať se cítíš jakkoliv, velikonoční beránek, Ježíš Kristus tě miluje neskutečnou láskou. A to je to, co my jsme vám dnes přišli říct. Do Karlových Varů. My jsme tady z Varnsdorfu, jsme tady z Brna, jsme tady od Prahy, z Moravy a z různých měst jako křesťané z České republiky. Není nám lhostejné, aby jsme seděli doma a koukali z okna, jak mladí kluci honí pomláskama holky a nevěděli, že ty Velikonoce jsou o lásce, o životě, o spasení. A to je to, co jsme vám dnes přinesli a chceme vám říct. Velikonoční beránek, ten pravý. Ty pravé oslavené Velikonoce jsou o Bohu, o Ježíši Kristu, který chce přijít do tvého života. A teď někdo může říct, ale jak může přijít do mého života, nebo o čem to mluvíš? Mluvím o tom, že každý z nás potřebuje velikonočního beránka do svého života. A jestli máš touhu, aby tento velikonoční beránek, ten Ježíš, přišel do tvého života a uzdravil, odpustil ti, dal ti nový život. Můžeš teď, kde zrovna si, se modlit spolu se mnou. Ale víš, já jsem se nikdy nemodlil a tady na tom náměstí nebo v tom parku. Můžeš tam, kde seš, jen tak, aby si se slyšel. Nebo v duchu.
a může říct například toto. Pane Ježíši, jestli je pravda to, co ten člověk tam říká, tak tě prosím, aby ses mi dal poznat. Odpust moje hříchy a přijď do mého života. Činím tě svým pánem. Dávám ti všechny mé bolesti a všechny věci, které mám ve svém srdci. A přijď a buď mým pánem. Děkuju ti. Amen. Tohle stačí. Jestli třeba někdo z vás se tady nemodlil a chtěli byste a měli byste tu touhu, můžeš přijít domů, sednout si tam na křeslo a říct, ten chlap tam, on tam něco říkal, co je něco, co se dotklo mýho srdce. A tak můžeš jen tak sám tam sedět a říct, tak jestli je to pravda, Bože, a tam někde seš nahoře a ten kluk tam měl pravdu, tak prosím tě, dej se mi poznat. A Ježíš to vyslyší. Modlitba je dialog s Bohem. Je to mluva k Bohu. Řekni, ať se ti dá poznat. Svěř se mu, dej mu všechny ty své věci, které máš ve svém životě. A ten pravý velikonoční beránek přijde do tvého domu. Na ten stůl. Protože Boží slovo také říká, kluču. A kdokoliv mi otevře, vejdu k němu, budu s ním večeřet a budeme mít dobrý čas. To říká Zjevení. Takže já vám moc krát děkuju, že jste si tady udělali ten čas a slyšeli jste, a jestli byste měli nějaké otázky nebo chtěli něco vědět víc, jsme tady, každý z nás, kdo tady drží ty transparenty, je křesťan, tak vám může i něco víc říct. A chtěli bychom také, kdybyste měli zájem třeba přijít do nějaké církve, tak jsou tady nějaké možnosti. Já vím, že někde tady je Armáda spásy, někde na ulici, u tržnice někde, Armáda spásy, kde je křesťanský sbor, můžete tam přijít, kde se zpívá, chválí a mluví se o lásce Pána Ježíše. A nebo je tady další možnost, že se na internetu podíváš v Karlových Varech nějaká církev, kdo věří v Pána Ježíše a kdo čte Boží slovo a můžeš třeba se ozvat, navštívit. Takže to je to, co jsme vám dnes přinesli. Velikonočního beránka jménem Ježíš Kristus. Takže buďte požehnaní, mějte dobrý čas a hledejte toho pravého velikonočního beránka. Amen? Amen. Mějte dobrý čas.